doktora. A co vás zlobí? Ale co by mě zlobilo? Ten můj starý mě zlobí. S tím se chodí k doktorovi. Hmm. A co zlobí? Co dělá? Ale furt ty chlapi jenom čapijou ve sklepě, říkají, že sířijou bečky, prdinec, jenom tam chlastají. Teta, ale včili já jsem mojeho už 3 dny neviděla. No, děvčico, a co jsi zmyslela, že jaké to bude? A to on mě tak sluboval, však to není ani měsíc. Všetci slubuju, ano, všetci slubuju. Pusinko, holubičko, s polem budem, jak se budem mývat. No. A prd. No. A i ty hody si tady musíme dělat sami. Ano, musí u babi aj ty hody dělat. Všecko doma stojí, co všecko? Enom práca. Vínečko rád pijává, nerad domů chodívává. Když jde v noci domů, musí mě tludí k tomu. 2 ho vedu za ramena, nech nespadne na kolena. On se jim v rukách točí, jak kdyby neměl oči. A když dojde k dostavení, dává sluchu pozdravení. Žena dá požehnání, je celý dolámaný. Žena dá požehnání, je celý dolámaný. Holky, dejte si vína a vy taky. Protože, jak my ve Valticách říkáme, kdo denně pije víno, necítí potřebu alkoholu. Ráda piju, ráda jím, ráda se pěkně strojím. Ráda pěkné kravy mám, nerada jim kravy dám. Ráda pěkné kravy mám, nerada jim kravy dám. Ráda přadu, ráda len, který peče z pečky ven. Ráda přadu, tenučko, a že pečce malučko. Ráda přadu, tenučko, a že pečce malučko. Opilá jsou opilá, ještě jsem nic nepila. Opilá jsou opilá, ještě jsem nic nepila. Jenom takú krabečku, 4 máze flašečku. Jenom takú krabečku, 4 máze flašečku. Díky. Musím vám něco říct, než jsme k vám jeli, tak mě zastavila jedna kámoška na ulici, jmenuje se Anička, říká mi, ty Hanko, já ti musím něco povědět, nebudeš mi věřit, co se stalo. Došel za mnou ten Jirka od nás z ulice a říká mi, ty Aničko, no a nechcela by si se mnou hrát na doktora, on je hrozně pěkný, kdybyste ho viděli, taký bombonek k nakusnutí, úplně a ona samozřejmě neváhala, blbá, neskušená, a říká mu, ty Jiříku, to víš, že bych chcela, celá očekávání. No, ono dnes přežila, říkají, tož mi daj 30 korun. Ale ještě Věrka slíbila, že řekne vtip. A to se všichni těšíme, protože ona je strašně vtipná. A nikdy nic nechce říkat. A my nevíme, co to bude. Řekni vtip. Dojde paní učitelka do školky a ptá se dětí, říká, děti, jestli pak víte, jak se říká chlapovi, který by chtěl a nemůže. Prosím, prosím, to je impotent. Ano, Maruško, to je chudák impotent. A jak se říká chlapovi, který může a nechce?
nastane hrobové ticho. Hajzl, děti, hajzl je to! Aj ženy, ženy, poraďte, že mi takého muža mám. Z hospody přijde, vždycky nabije, co si s ním počat mám. Zajdi do pola na trhaj zela, zela kelového, jak ho okusí, hned umlít ho si do dňa devátého. Zajdi na pole, na než cibule, pod oči si namáš, aby nerekli lidé klebetní, že ho nerada. Tak a ještě než se rozloučíme v našem prvním vstupu, protože máme v plánu se s vámi vidět dneska ještě víckrát, minimálně dvakrát, když budete chcet teda. A, tak jako takový bombonek pro vás máme úplně novou úpravu, moderní, krásné lidové písně. My bychom vám nejdřív zaspívali, jako, jak má být, abyste viděli, jak je hezká. A potom nastoupí ta moderní lidová úprava. A k tomu bychom ale potřebovali, abyste nám trochu pomohli, protože v té moderní úpravě se skanduje. A jde o to říct naraz slovo kasanička. Jo, zkusíme si to. Já jako mávnu a vy půjšťáte. Kasanička! Nepodívaj, dívča, zrána do rosy, zrána do rosy. Lebo sa ti kasanička Mm-hmm.